Honzo. Zase jsme našli úplně hovno. No, ale prosím tě, jdeme. Čau. Tak kdyby si něco chtěl, tak zavolej. Ale ty nic chtít nebudeš, že jo? No, je mi to jasný. Ty mě máš úplně před čtyřího, Matinko. Odjela. No kam, ježišmarad, jsem ti to říkal, do lázní. Jo, do lázní. A to se jako může dovolit, když je jako prodáčka? Proč by nemohla? Aspoň mám klid. Cože? Jaká sestřenice? No moje sestřenice přijede. No a tady má chatu, tak přijede na léto. A to přijede odkáď? Budeš se divit. A nebudu. Věř tomu, že nebudu. No, přijede až z Německa. No, tam má školu. Cože? Až z Německa? No to se divím. No, že jede takovou dálku. No takový malý prdele.
No má tu příbuzenstvo a kamarády a do prdele. Co se děje? No ale já pro ní nic nemám. Vůbec nic. Ani blbý jahody ze zahrádky. No já že jsem jich měl dost. A všechny jsou sežraný. Hele, mě jednou mamina naučila dobrou bábovku. No tak jestli budu mít čas. No čas. Přijede na 4 hodiny. Ono, díl z Hamburgu, teda z Hamburgu, to jak kolik netrvá. No aby si se, Ježiš, nezbláznil. No, no ale já ti řeknu, že já mám taky problém. Jaký? No nemám formu na bábovku. No jako mám, ale to jsou samý blbosti. Jeleny, ryby a to je na hovno. No to jo, no. Ale mohlo by se... No. No, to je hezký. A kredit je v hajzlu. Halo? Hej, halo? No? Jo, tak to bývá vždycky. Když potřebuju pomoc, tak se to buď přeruší, anebo se objeví úplnej dement. Aspoň strejdovou mobil, že se bude hodit. No ahoj, Verčo. No prosím, chci se zeptat, nemáš na půjčení formu na bábovku? Jo? No to je super. Maličkost. Co pak, chceš ještě něco půjčit? A ne, já jenom, že ti to dneska sluší. Jenom dneska, jo? No. Ne, to by vždycky Verčo. Tak děkuju, no. Hele, a to jsi takhle jako doma celý den, sama? Ne, nejsem to vůbec. Tak prosím tě, tady nikoho nevidím. Ale kámo, dej si odchod. Bohem. Kraje. Ve Štěnovicích ve střediskové vesnici poblíž Plzně se staví nové domy, které se dál a dál přibližují k Čižicím. Lidé mají radost z toho, že nové domy se pořád staví, protože tam přijíždí nové a nové obyvatelstvo. O, dobrý den, u telefonu inspektorka Ticháčková. Měla bych prosbu. V televizi právě před chvíli běžela reportáž o těch nových domech, co se mají stavět. Och ano, vy o tom víte. Jo, takhle. No samozřejmě, že vím, že nejsem jediná, kdo má televizi. Ano. Ano. Jakou prosbu? No, to se budete divit. Chtěla bych udělat velké změny, právě co se týkají těch nových domů u Štěnovic.
No a co vy s tím? No právě od vás, pane starosto Čižic, bych potřebovala, abyste rozhlásil třeba v rozhlase toto. No ale řeknu tě, že už mu to tady pěkně sere. Je taky. Hlavně, že mi psala prd. Už vyrážíme. To bylo ale před 5 hodinama a oni furt nikde. Myslím, že se jim něco stalo. Prosím tě, co by se jim mohlo tak stát? Tak nevím, ty tam s nima v autě nejseš, tak nevíš. Třeba bourali, nebo píchli, nebo víš co. Takový štěstí zase nemám. Aby se jim něco takhle stalo. Myslíš vážně? No co, no? Jsem ti neříkal, že nemá žádný sourozence? No co má být? Táta jí měsíčně na kont dává 50 tisíc. 50. Nekecej. No. Takže už asi chápeš, proč? No to chápu. To no. Chápu. No furt nejede, viď? No. No, nejede, no. A? Co je? Na Hradnicích je zacpa, přijedeme až po půlnoci. No, ježišmarja, tak to ať radši nejezdí. Proč? No, abysme tu zacpu nechytili, ne? Je. Já si myslím, že můžeme jít klidně domů. No, dneska už se víc nic nemůže stát, jako. Horšího ne. Bábovka a všechno, jdeme. No, jdeme. Já se hodím kvůli té krávě. Hezký podvečer. Vážení obyvatelé Čižic. Před pár hodinami jsem dostal pokyn od inspektorky z Prahy, že vám mám něco sdělit. Proto mi dovolte, abych vám oznámil, že naše vesnice se kvůli novým štěnovickým domům, které se stále blíž a blíž přibližují naší obci, bude spojena s vesnicí Štěnovice a vytvoří tak jedno město. Proto mi dovolte, abych vám oznámil, že na nás jakožto obyvatelích je vymyslet jméno nového města. Je mi to velice líto, ale proti tomu rozsudku se nedá už nic dělat. Každým dnem můžeme očekávat návštěvu z Prahy, která nám podepíše za to všechno dotaci na opravu našeho koupaliště. To je pro dnešek všecko a zdraví vás bývalý starosta naší obce. No? Co budeme dělat? Tej babuce by se hodilo třeba kafičko. Jež já myslím to, co říkal ten starosta. Tak nevím, no, bez tak to bude nějaká blbost. No, no ale, když to říkal starosta. A prosím, že ten toho nakecá. No ale, podle mě by to neříkal jen tak. A podle mě to moc řešíš. Kdyby to bylo tak strašný a tak určitě jistý, tak to tady řeší víc lidí. Kvíde dál, prosím. No jo, ale... No taky to řešíme. Fakt? Jo, jo, tak dík za info. Tak jo, tak čau, ahoj. Kdo to byl? A Marek Douša. Neznám. Ale znáš ten pingl, co já na blikátě u Bizona. Jo, tam ten vůl. No. Co chtěl? A že tam je starosta. Co jako? A že pije pátou tu lamorku. Tak si myslím, že je to jasný, kámo. Tak to ne teda, tak to ne!
Já jsem se narodil na vesnici a taky tady umřu. Ze mě nikdo měšťáka dělat nebude. A žádná kráva z ministerstva z Prahy mě nebude tady ze mě ani z tebe nebude dělat měšťáka. No počkej, co chceš dělat? To nevím. No hele, já mám docela vysko teda. Hlubě. No, hele, dneska stejně nic nemůžeme vyřešit. Zítra všechno probereme a teď jdeme na jedno. To ani náhodou. Když už tam jdeme, tak si dáme maximálně dvě. No a nebo rovnou na tři, viď? To mi vytrhne. Čižice a Štínovice. To spojení vesnic, pěkně mi to sere. Pěkně mi to sere, to spojení vesnic. Fakt nevím, co proti tomu budeme dělat. Když jsme se to dozvěděli, tak jsem myslel, že nás klepne. Táta mě říkala, že toho pěkně sere. Do toho mám koukat? Pěkně mě to štve. A to je celý. Protikorupční policie obvinila Davida Ráta, středočeského hejtmana a poslance za ČSSD z přijetí úplatku 7 milionů korun. Rozsáhlou razii spustili detektivové kvůli údajným machinacím s evropskými dotacemi v kraji. Obviněno je dalších 7 lidí a celkem jde o desítky milionů korun. Pana Ráta policie zadržela. No co je ven, co? Mám zase nesplachuje záchod, co? Něco mi napadlo. To budeš koukat. Pojď. Podplatit? Prostě dej, to není tak blbý. To dneska dělá každej. Ale chápeš, že to je kriminál? Když se nám to nepodaří? No to nech na mě. No tak fajn, ale já za tebe sedět nepůjdu. A tím chceš jako uplácet. To nech taky na mě. A kafe by nebylo? Ne. Hele, není to blbej nápad. Ne, není. No ale zrovna flašku. Když tady v Čižicích děláme domácí pivo, ale v hospodě u Bizona, tak bysme mohli. Hele. Moje sestřenice po mně nikdy nic nechtěla. Máme to zadarmo, můžeme být rádi. Nic po mně nikdy nechtěla, žádný peníze. Za nic. Musím ti říct, Renco, že jsi mě pěkně naštval. To jste na mě nemohli trošku díl počkat? Já za to nemůžu, že byla u hranic zácpa. No ale my jsme tady s Tomášem měli takový... No co jsme si, to jsme si. Tady máte cukřík, pánové, nabídněte si. No ty si vem taky. Ty jsi ten Tomáš, viď? No. Jo, ale Andy, chtěl jsem se jenom zeptat. Máte ve sklepě ještě tu pálírnu, víš, jak děda vždycky pálil furt. Takový ty dobrý slivovice. No, někde by tady měla být. Na co ji vlastně chcete? No... No mimochodem, ale nebude to zadarmo.
My bychom to potřebovali na... No, to zde nedělej, že nevíš na co, přece na ten... Útlatek? Ne, on řekl, že to potřebujeme na pátek, on přijede, jeho teta přijede, viď? No, jasně. No to teda koukám, a já přijedu z takový dálky a nic jste mi nedali. Jak to, že nic? My jsme kdy nedali tu dobrou bábovku? Nedali! Co prosím, nebrdně, jsme nás v kuchyni sežrali přece. No tak aspoň, že už přestalo pršet, viď? Aspoň, že tak. Bylo v keců, že to je sestřenice, že to budeme mít zadarmo. No co teď? Tak pochopitelně, že líh něco stojí. Ale zase to je levnější než litr a půl? No co budeme teďka jako dělat? Já žádný úspory jako nemám, to ti jako chci jenom říct. Já taky ne. Počkej, já už asi vím. Ahoj Vašíku, co paže voláš? No ahoj babičko. Ale jdi s tím někam. Kolikrát jsem tě říkal, abys mi neříkal babičko. Tak promiň babičko. Hele babi. Já ti to řeknu na rovinu. Prostě potřebuju půjčit peníze. A to chceš, abych tě půjčila jako já? Když sama mám hovno? No, já bych ti to vrátil, babi. To je jasný. Peníze? No hlavně, že máš na cigarety. Ale prosím tě, starej se o svý. Já o 14 let kouřím. Tak přece 14 dní před smrtí nepřestanu. No a nešlo by to nějak s těmi penězma ještě vymyslet, jak ti to všechno do koruny vrátím? Takže si to ty, Vašíku, tak zítra přijď. Tak jo, babi. A rovno mi můžeš vzít tu vodu z těch lázní, která je jak je léčiva. Čau. Tak hele, tak už to tady máme. No, peníze jí dáme, něco dostanou od baby. Jo. No tak hele, až ti půjdeš, jestli k té babi kvůli těm penězům, tak jim můžeš jít i tu vodu. Oni byli s maminou domluvený, ta z těch pramenů, že jí to dáš. No to se hodí. Zrovna včera mi říkala, ať jí to hned dneska přinesu. No a hele, byl jsem na hřbitově. Potkal jsem tam paní Lukášovou. No. A ta mi říkala, teda, tam je od starosty prej, no, že ta inspektorka má přijet dneska. No. No nekecej. No. A kdy má přijet přesně, to tě neřekla. No, to mi neřekla, ale ještě to zjistím. No je. Stačí obejít tále Konzum, tále Hřbitov, hned se to dovíme. No, to jo. Ale stejně je dobře, že vyšla ve Slivovice zrovna nejčko. No. Ono,
Ještě dneska jí to můžeme dát a hned... No a požere se, přijede, napije se, ožere se a hned zapomene na to, co jsem přijela dělat. No, to jo. Tohle vesnice je naše. Hele, já jdu sehnat ty drby, kdy přijede ta nádhera z Prahy, ty odnes babce tuhle tu minerálku a já se postarám o tuhle nádheru. No. No, to zní jako plán. Jo. To zní jako plán. No, už přijela. Můžeš jí dát tu flašku do hospody. Počkej, tam chvilku a dej to. Proč já? Protože jsem to řekl. Tak to jo. A řekni, že jí o něco moc prosíš. A něco si vymyslí. No, snad to pomůže. A? No ahoj Andy, no prosím tě hele, ještě jednou moc děkuju za tu slivovici. No jo, jo, no snad jí bude chutnat. No. Ty prameny, ty mají grády. Já si o sobě myslím. Že my všichni, to máme v kapse. Já si taky myslím. Tohle gra vůbec nemá šajna. Vůbec. To je úplně v prdeli. Vesnička zůstane vesničkou. No, to je naše. To je naše, celý Čižice. Hele, víš co? Tam je fernetek, tady si dáme fernetek. Fernetka si nedáme. A my si to jsme ještě neměli. To je dobrutka. To nemáme, no. Po čtvrtý? Hele, přesně tak, jak jsi říkal. Protože jestli to nevyjde s tou Megerou, tak tenhle film bude mít sakra blbej konec. Víš? Tuk. Počkej. Jaký film? Co? Film. Jaký film? No každopádně, jestli to teď jako to všechno nevyjde, tak pro mě bude muset přijet záchranka expresem přímo z Dobřan. Že ty si myslíš, že by pro tebe přijela záchranka až sem, že by přijela? Proč ne? Myslím tě, víš kolik takovej odvoz stojí? Jo, jako... Jo, jako hodně. No jasně. Jo. Akord mimochodem, záchranka tady možná nebyla 5 let. Takže... Co děláš? No ty vole. No záchranka. Ty jdeme. Policajti vypadají jinak. Ej, to my jdeme. Pojď. No. No co pan tady je? A víš co? Já se půjdu podívat. Jo. Já se vrátím zpátky. Hned přijď. Všechno mi to řekneš, jo? Tak jo. No ale počkej. Co? Bacha na mě. No. Já tam mám všechny věci spočítané. Jdi. Prosím tě, z těle to leze jak z flašky medoviny. Co se tam stalo? Hele, o flašce mi radši nemluv. Proč? A proč vlastně držíš tu prázdnou flašku? Není to ta, kterou jsme dali ty inspektorce?
Bohužel. A co se jako stalo? Když jsem tam teďkon byl, tak ji zrovna odváželi, že prej si strašně motala hlava, že tam rozflákala skoro všechny půl litry. Ježišmarja. A proč myslíš, že to bylo? No, tak třeba měla k obědu prošlý řízek. No, i to se může stát, když ho sníš. Ty jsi to nepochopil, viď? Co bych jako měl pochopit? Jestli se přijde na to, co měla v krvi. Tak co? Tak jsme pěkně v prdeli. Prosím, dělit se mohla ožrat úplně něčím jiným. No tím řízkem určitě ne. Ale já doufám, že o tom, že jsme jí dali tu flašku, nikdo neví. No, podle mě o tom nemá nikdo ani potuchy. No to si jenom myslíš. Tady se jednou v hospodě uprdneš a u konzumu si se posral. To byl jenom příklad, jak se tady v Čežicích ve vsi drbe. No to jo. No? Ahoj Venco, hned si zapněte televizi. A mimochodem, neměj obavy, z té flašky se jí to nestalo. Komu? Tej inspektorce, to koukáš, že o tom vím, vid? Yeah. No to byl? Jo, máš hned zapnout televizi. A proč? No prostě ji zapni. Dělej. A teď něco z plzeňského kraje. V malé vesnice jménem Čižice se stala zvláštní událost. V odpoledních hodinách přijela do Čižice dáma, o které se později zjistilo, že to je inspektorka Ticháčková. Dáma v pozdních hodinách začala z ničeho nic rozbíjet půl litry a křičela, že všechny nechá předělat na město. Po příjezdu doktora se přišlo na to, že paní inspektorka Ticháčková má napsané papíry na hlavu a v den, kdy rozhlásila změny a nechala je dokonce napsat do počítače, utekla z léčebny v Dobřanech. To je to. A máme to v kapse. No, to byl týden, co? No, to teda jo. Nejdřív ta forma na bábovku, ta tvoje sestřenice, potom přijela ta inspektorka z Dobřan a nakonec ta aférka se Slivovicí. No to víš, no. Ale víš co, moje babi vždycky říkala, když nejde o život, jde o... O hovno. No, jo, přesně. No ale teď jsi mi připomněl tu Slivovici a když jsem vracel tu prázdnou flašku Andy, týmy se střenici. No. No tak se ptala, jako jestli jsme ji vymili. Proč jako? No že prý z toho nebyl cítit vůbec alkohol. To je divný. Prší, prší, jen celé je kam koníčky, pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. A nepojedeme nikam, protože jsem to vypila a jdu si lehnout. No, to je divný. Počkej. Je. Yeah. No ahoj, babi. No prosím tě, ty peníze ti vrátím na konci týdne, jo? Já jenom, jestli by si k večeru mě nepřines tý vody zázračný. Co chtěla? Ty odnes babce tuhle tu minerálku a já se postaram o tuhle nádheru. No. Víš, co chtěla? Co? Jo, ne, ale nic. Čemu se směješ? Čemu se směješ? To je někde v dálce cesty končí, každá prý však cíl svůj skrývá. Někde v dálce
každá má svůj cíl, ať je pár mil dlouhá, anebo tisíc mil, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já, tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má. Chodím dlouho po všech cestách, všechny znám je, jen ta má mi zbývá. Je jak dívky, co jsem měl tak rád, plná žáru bývá, hned za samý chlad. Veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já. Tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto mám. Pak na patník poslední napíšu křídou jméno své a pod něj, že jsem žil hrozně rád. Písně své, co mi v kapsách zbydou, dám si bandou cvrčku hrát a půjdu spát, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já, tam, kde končíš, chtěl bych dojít, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, cesto má, veď mě dál, vždyť já, končíš, chtěl bych dojít, veď mě rád, cesto má, veď mě rád, cesto má, veď mě rád, cesto má.